Sluší vám to. Kde? Z ruky do ruky. Jistě. My Angličané jsme kulturní národ. Upokojte se, pane senátore. Přinesu lékárničku. Co to píšete? Vám to dovolil? Jsem redaktor Českého slova. Nezatahujte mi sem politiku. Ale vypadni, hajzliku. Vypadni, vypadni! Neměl bych zavolat doktora? Ale ne. Víš, mě nejvíc štve ta myš Českého slova. Uvidíš, že to rozmáznou. Obejď váma, tak tam zavolám. My jsme kvůli ním stáhli ty hradní koberce, ať se revanžujou. Ale koho? Jediný stříbrný je tak trochu bez skrupulí. Podej mi ten adresář. Cukr je dražší, mouka je dražší a vy se flákáte po barech. Kde je vůbec koube? Tady mě máte. Zaplať pámbu, my se tady u tebe chvějeme. Přicházím naprosto klidný. A vás mohu upokojit. Na odpovědného redaktora jsem podal žalobu. Stačí? Pro dnešek. A koukejte něco dělat. Nebo přijdeme zas, ale to už nás bude víc. Pojďme! A teď pravdu. Nemám co zapírat. Vyhledala mě německá soudružka, emigrantka, žádala mě o pomoc. To ti nebyla podezřelá? Měla spolehlivé doporučení. Od toho? Jsem snad u výslechu? Nejsem politický zelenáč. A mám svědomí čisté k republice i k partaji. Pochopte, převážela závažné dokumenty o zločinech kontrarevoluce. Foltýne, ty čteš cizí noviny. Jistě o těch zvěrstvech víš. Mě se neptej. Obrať se na výkonný výbor. A co jsi s tím sledoval? Myslím politicky. Zájem mezinárodní solidarity. Já nechápu, jak můžete přihlížet násilí a vraždám. Mírni se, mírni. Německý prezident Ebert je sociální demokrat. Znám ho osobně. Je to velice solidní člověk. Jestli ty to neválíš na obě strany. Zatím sice nejsi tak agresivní jako Zápotocký a Muna tam na Kladně, ale to neznamená, že nečíháš za bukem a nekoketuješ s Moskvou. Tak dost. V atmosféře podezírání odmítám mluvit. Dal jsem partaji, co jsem mohl. Nebýt politiky, tak jsem mohl být ředitelem gymnázia. Ale vám poctivý funkcionář neimponuje. Vy potřebujete proskribované, abyste je měli v hrsti. Ano, tak Jarouši, přeci se nebudeme hádat. Jdu za Foltýnem, musí napsat dementy. Ty jsi to vyvedl.